Tenisová superhvězda 80. let, Američan Arthur Ashe, podlehl chorobě AIDS, kterou se nakazil díky infikované krevní transfuzi. Tento skvělý sportovec byl znám jako gentleman tenisových kurtů a hluboce ovlivnil tehdejší sportovní generaci svým čistým způsobem hry a zdvořilým vystupováním. Když se u něj rozvinula tato smrtelná nemoc, zástupy jeho fanoušků i jeho přátelé doslova šíleli a spousta lidí mu přišla vyjádřit své sympatie a svoji lítost. Takový skvělý člověk, říkali si, proč právě on? Spousta jiných by si to zasloužilo, když on žil tak slušně. Docela těm stezkům rozumím. Také pro Arthura Ashe byla sebelítost velkým pokušením. Ale díky své víře v Boha našel tento nemocný sportovec brzy svoji rovnováhu a vnitřní klid. Překvapeným novinářům v jednom z interview řekl toto. Kdybych se ptal, proč právě já mám takové trápení, musel bych si právě tak klást spoustu dalších otázek. Proč právě já měl takové sportovní úspěchy? Proč jsem vyhrál Wimbledon? Proč jsem našel tak skvělou manželku, která mne miluje? A proč právě já smím mít krásné a zdravé děti? A tato jednoduchá logika nám právě dělá často potíže. Je to proto, že spousta křesťanů si příliš navykla stále jen remcat a na něco si stěžovat. Proč právě já musím procházet tolika těžkostmi? Proč právě já jsem onemocnil? Proč se jiní mají lépe, než se mám já? A proč mě nikdo nemá rád? Tak podobně často vzdycháme, stěžujeme si a propadáme zcela duchovní depresi. A víte proč? Z jednoduchého prostého důvodu. Zapomínáme totiž děkovat a chválit Boha. A to, že nás ten Pán Bůh vůbec snáší i přes naši nevěrnost. Že i pro nás hříšníky poslal svého jediného syna, aby nám umožnil návrat k sobě. Že nás v Kristu Ježíši obdařil vším duchovním požehnáním, které můžeme jako hříšní lidé získat. V něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bezposkvrny před jeho tváří. My však často zapomínáme děkovat. Nejenom Pánu Bohu, ale také lidem, kteří žijí s námi a kolem nás, a velice často nám pomáhají a mají nás rádi. Ano, mají nás rádi přes všechny naše chyby a nedostatky. Četl jsem kdysi jeden takový zvláštní citát, který říká: přítel je ten, kdo o tobě všechno ví a přesto tě má pořád rád. Takže moji milí přátelé, když se zase budeme cítit na dně a v duši nás bude pálit ta otázka, proč právě já, zkusme děkovat za všechno, co z Boží ruky denně bereme, a náš těžký povzdech se pak změní na modlitbu plnou díku.